Pokračuje největší investiční konference na Moravě, Cashflow Summit 2017. Blíží se poledne, ale stále se držíme realitních témat. Já jsem to ráno nakous s půdou a zrovna jsem se dozvěděl, že tady těch investorů do půdy je víc a dokonce i následující speaker, ale ten bude mluvit víc možná k rezidenčnímu bydlení nebo k tomu, jak koupit možná předraženou nemovitost, nebo koupit nemovitost někde v aukci za lepší cenu. A tím je Miroslav Jonáš, kterého poprosím a poprosím jeho profil, už vidíte za mnou. Člověk z oboru, který o nemovitostech opravdu ví hodně. Díky. Ano? Dámy a pánové, já vám přeju krásný večer, respektive odpoledne. Díky kolegům za pozvání. Tak jak jste si asi přečetli na profilu, já jsem asi jeden z těch lidí, který zkazil realitní trh, o kterých se říká, protože jsme založili před lety tu zelenou realitní kancelář, která v současné době podle mnoha lidí kazí trh, protože samozřejmě makléřů je hodně, kazí se ceny a tak dále. Já si osobně myslím, že to tak samozřejmě není. Každopádně můj život ovlivnily dvě věci. A to bylo někdy, když mě bylo kolem 20, tak jsem byl na podobném semináři. Na pódiu stál člověk a kouk se mezi lidi a říkal tak, 95% z vás to nikdy nikam nedotáhne. Budete jako vaše rodiče, budete žít v nájmu nebo bydlet na hypotéku, koupíte si auto na leasing, jednou za rok pojedete do Chorvatska nebo někam na jinou dovolenou a to je všechno, na co se zmůžete. Jsem si říkal, ty kráso, jako to je docela ostrý. A druhá věc, která mě osobně podnikatelsky velmi ovlivnila, to mě bylo 15, bylo to rok po revoluci. Začal jsem chodit na Gimpl, první pololetí 1.4 z matiky, to jsem si pak držel až do čtvrťáku. Druhý pololetí 2.4, většinou samý trojky, z tělocviku jednička. No tak jsem si říkal, no dobrý, v pohodě, hlavně hrál jsem hokejbal, bavilo mě to. Chodil jsem na Pardubic na hokej, fandit, taky mě to hrozně bavilo. No a jednou takhle na podzim můj otec, který v tu dobu rozjížděl výtahovou firmu, to je teďka velice úspěšná, tak mě na ten hokej vzal. Sedli jsme si na balkon a on mě říkal, tak a podívej se dolů na tu jižní tribunu, tam jsou ty fanoušci pomalovaný, že jak fanděj. Vidíš ty debily? Dáme proměnou ten výraz. Takhle dopadneš. Budeš mít čtyřky, nic nebudeš umět, takže budeš chodit sem na ten jih, budeš tady s nima řvát, ve 20 si najdeš nějakou slepici, která tam je mezi nima, zbouchneši, budete jezdit, tenkrát ještě nebylo Chorvatsko, budete jezdit na dovolenou k Baltu nebo k Balatonu, koupíte si nějaký hrozný byt, možná se zmůžete v 50 na řadovku a to je tvůj život. To mě dost zarazilo, takže já jsem začal víceméně na škole podnikat už 15. Není to nic, na co by člověk byl extra hrdý, prostě z videopůjčovny jsem si vzal kazetu, to jsem přetočil a přes insert spoj, což byl insertní médium, jsem ji prodával dál. A docela to začalo fungovat. Když mě bylo 16, tak jsem vydělával kolem 30 000 měsíčně, což bylo docela dobrý. A posouval jsem se dál a dál, nějakým omylem jsem se dostal na vysokou školu ekonomického směru a říkal jsem si, no inženýre, inženýr asi budeš, to nějak zvládneš, ale určitě to není pro tebe, takže jsem od prváku začal podnikat. V prváku v tom druhém semestru jsem absolvoval dvě přednášky účetnictví a strašně se mě to líbilo, říkal jsem, to je super. Bylo mě 19, tak jsem si okamžitě založil účetní firmu. Bohužel se mě několik klientů ozvalo a já jsem se to na nich vlastně učil. Třeba na prvním jednání jsem zjistil, že účetní by měl mít nějaký software. Takže nějakým způsobem se člověk učil, vyvíjel se dál a v 21 jsme s kamarádem založili první firmu MAM, bylo to MAM stavební, s tím, že budeme prodávat stavební materiál pro jednu multilevelovou organizaci, která měla sídlo tady v Olomouci. Tenkrát jsme si ty firmy zakládali sami, to se ještě nedělalo notářským zápisem jako teď, takže já jsem si v necelých 21 notářským zápisem založil firmu, kam jsem si napsal inženýr Miroslav Jonáš jednatel. Firma začala fungovat, já jsem stavil 21 a už jsme měli docela dobrý obraty a chodili za mnou lidi a přáli mě všechno nejlepší k 21, pane inženýre. Nikomu tak nějak nedošlo, že v 21 jsem ve třeťáku teprv. Tam jsem vydedukoval takovou jednu důležitou věc, není důležitý, co máte vystudovaný, ale to, co máte na vizitce.
Je to samozřejmě nadnesený, ale když jsme rozjeli realitní kancelář, v roce 2005 jsme založili MM Reality, tak první tři roky jsme samozřejmě neměli nějaký rozjetý právní oddělení, takže vedoucím právního oddělení a víceméně jediným výkonným právníkem jsem byl já s ekonomickým vzděláním, ale měl jsem vizitku Judrionáš, takže to samozřejmě působilo velice dobře, měl jsem to i v podpisu elektronickým, takže klienti říkali, jo, pane doktore, protože samozřejmě to je právník, ten to musí rozumět, takže se mnou nějakým způsobem komunikovali. A o tom vždycky byl můj biznis. Ten biznis je vlastně o tom, musíte něco znát a nesmíte se bát to prodat. Já jsem založil vlastně s Milanem Zavadilem MM Reality, to M&M Mirek a Milan, v roce 2005. A někdy kolem roku 2011-12 už se přiznám, už to bylo takový, mě to tolik nebavilo, říkal jsem si, hele, tak to někam dotáhnem. A já mám hrozně rád knížku Kiyosakiho Do důchodu mladý a bohatý. Tak jsem si řekl, rok 2016, bude mě 40, skončím s prací, přestanu, prostě splním si nějaký cíl. Začal jsem si stavět takový trochu větší rodinný dům. No a na konci roku 2014 jsem najednou zjistil, že ta kapitálová zásoba na účtu není tak úplně tragická, že bych asi mohl vlastně skončit a do toho důchodu jít. Takže jsem byl v nějakých 38 letech, ve 2014 na konci jsem opustil MM Reality, s tím, že budu do důchodu a už nebudu nic dělat. Začnu si užívat svůj barák, časem, že bychom s ženou, přece jen už mám nějaký věk, mohli si pořídit i dítě, psa už jsme měli. Takže v lednu skvělý, byli jsme doma, užíval jsem si to. Začátkem února už jsem si říkal, no nevím, jestli mě to také bude bavit, ale každopádně vyrazili jsme přes nejmenovanou realitní cestovní kancelář na cestu kolem světa s Jirkou Kolbabou, to je v soukromým letadlem 27 dnů, 10 destinací, pecka. Hrozně mě to bavilo, ale už na té cestě jsem pochopil, že s mojí manželkou nemůžu koexistovat 30, někdy 31 měsíců v roce. Zkousnu únor, to je těch 28, ale přece jenom chce to něco dělat. Takže jsem si říkal, ty výkupy ti vždycky šly. Já jsem vlastně v MK měl na starosti mimo jiný investiční oddělení, takže za svůj život do té doby jsem jenom v exekucích protočil přes 5 miliard. Řešili jsme investiční věci jako půjčky pro klienty. Někdo tomu říká lichva, já ne, protože v prvopočátku jsme půjčovali za krásných 0,5% denně, což je 183% za rok, to vychází matematicky docela dobře. Pak se to samozřejmě měnilo, ale každopádně říkal jsem si, no tak co, tak bych se mohl vrátit k těmto věcem. Malinko jsem se začal zpátky věnovat výkupům, no a v loňském roce jsme si řekli, s kolegy, no tak hele, pojďme uděláme nějakou srandu, uděláme třeba nějakou realitní konferenci. Přeci na tom trhu mě lidi docela znají, tak proč to nevymyslet. Letos v dubnu jsme měli první realitní konferenci v Praze, bylo tam 500 lidí, byla vyprodána jenom přes Facebook za 3 dny. Tak jsme si říkali, no tak super, já už jsem školil historicky nějaké věci, bývalou firmu MM, pak nějaké další společnosti, tak jsme založili pro zajímavost ještě realitní vzdělávací institut, kdy jsem si dal za cíl pouze teda v úterý, ale každý úterý se věnuju školení, školím buď exekuce, insolvence, o kterých se dneska trochu budeme bavit, anebo právo a nemovitosti. No a kromě toho si hraju s obchody a já vám dneska řeknu, jakým způsobem se k těm obchodům dostávám, jakým způsobem se s tím hraju. Abyste věděli, o čem se budeme třeba jenom tak bavit, tak smyslem jeho podnikání je finanční svoboda a volný čas. To jsou pro mě dvě základní věci. V pátek nepracuju, to prostě přes to vlak nejede. V pondělí většinou, když po víkendu je pařba, tak se pomalu rozjíždím. V úterý školím a hlavní aktivitu se snažím vyvíjet ve středu a ve čtvrtek. Každopádně chci říct jednu věc. Tohle byl třeba úplně konkrétní příklad, tím se teďka bavím poslední měsíc a půl, ale normově pominuli jednu cestu do Prahy. Norma času jsou zhruba 2 hodiny. A šlo o jeden případ, kdy tu nemovitost, je to byt v Praze, který vlastní 4 lidi, a ta úplně první paní, co je napsala nahoře, to je z rodiny paní, která emigrovala v 80. letech. A tou emigrací samozřejmě poškodila zbytek rodiny. Oni se nedostali na školu a tak dále, takže rodina je naprosto rozhádaná. Zbytek rodiny tu nemovitost chtěl prodat, ale nevěděl samozřejmě jak. Už přes 2 roky se to řešilo přes různý realitní kanceláře. A problém byl v jedné věci. Druhý a třetí majitel nabili svůj podíl od bratra, který poslal svoji firmu do likvidace. Tím pádem se na LVčko dostalo takzvané dovolání neúčinnosti právního jednání. Tohle, když vidíte, tak je to neobchodovatelná nemovitost. Tohle, když vidím já, tak je to věc, která mě strašně baví. Takže já jsem se domluvil, já vám klidně ukážu výsledek.
Já jsem se domluvil na odkupu těch podílů prostřednictvím makléře, s kterým spolupracuju. Já ještě bych dodal, moje obchodní strategie je taková, že nikdy nechodím na schůzky, nikdy se nepotkám s klientem, mám vždycky lidi, s kterými spolupracuji a já to víceméně organizuju. Ale domluvili jsme se na odkupu těch dvou podílů a co je důležité, ta pohledávka. Nikoho za 2 roky nenapadlo domluvit se s věřitelem, prostudovat si rozsudek a zjistit výši pohledávky, což je věc, kterou samozřejmě člověk zná, dělá běžně. Takže já jsem se domluvil s věřitelem, současně jsem koupil všechny 4 podíly a zároveň jsem koupil pohledávku za 210 tisíc, takže dlužím sám sobě, což je docela pohodový. Ten byt, teď do něj dáme 150 tisíc na rekonstrukci, obyčejně je to Praha Michle, velká 3-1. A když bude krize, tak ho prodáme za 3,5. Lehce. Já na to mám přesně 2 hodiny práce. Plus teda bohužel jsem musel jít jednou do Prahy a jednou zpátky, protože jsem se musel potkat s těmi klienty, takže jsem si zkazil svou hodinovou normu. A víte, co je důležitý? Tenhle byt mě dohodil makléř. A makléři, co mě znají, tak vědí, že spolupráce se mnou je taková, že on přinese nemovitost, já ji zprocesuju právně a finančně, on ji prodá a my se ziskem jdem 50-50. Tak si přečtěte, kolik ten kluk vydělal za to, že mě dohodil nemovitost. Není to úplně tragický takhle pracovat. Já to číslo tady nechám, protože samozřejmě psychologie jasná, oči vám na to budou chodit. Určitě byste chtěli vědět, jak se k tomu dostat. Tak já mám několik způsobů, jak se dostávám k obchodům. Ten první je, bohužel ten vám nemůžu poradit, ten je prostě daný. 15 let působím na trhu a v realitách mě takřka každý zná. Všichni vědí, že exekuce, insolvence dělám, takže samozřejmě, kdo má podobný problém, tak mě píše. Druhá věc, jak se na mě lidi dostávají, tak samozřejmě moje školení. Proto já každý úterý jezdím teda jenom Prahu, Ostravu a Brno, protože jezdím vlakem, já nerad jezdím autem. Takže jezdím školit, kde na těchto samostatných školeních mám samozřejmě, je to otevřený chodin, je tam makléři z různých firm. Ty mě poznají a řeknou si, hele, on to asi není takový troubek, jak za sebe dělá. No tak se mě potom ozvou a řeknou, mám tady nějaký takový biznis, pojďme ho spolu udělat. To taky asi není takový, co bych vám mohl poradit. Tak vám řeknu třetí věc a to je můj největší zdroj peněz a to jsou sociální sítě. Já jsem byl vždycky nepřítelem Facebooku. Teď to bude 2 roky, co mě vlastně žena založila účet na Facebook a bylo to v době, kdy jsme jeli, my jsme to často kolem si to zopakovali ještě rok potom, nebo ještě než jsme na ní jeli, tak právě žena říkala, to bylo super, kdybys měl Facebook a dal jsi to tam, tak to všichni budou vidět. Jsem říkal, tak to v žádném případě, tohle bych neudělal. Jenomže začali jsme to diskutovat, jakým způsobem vlastně můžu fungovat. A já si v tomhle tom můžu říct, de facto můžu si vzít příklad z mý manželky. Možná některý dámy znají, moje žena má na Instagramu profil Michála Jonas, má přes 65 tisíc sledujících a manželka je ve fázi, kdy jí firmy nabízejí produkty, peníze, jenom za to, že ona dá fotku a napíše, mám oblečení od Armaniho, mám tuhle tu kulmu od Philipse. Za to jinou stále chodí peníze. Ona dokonce teďka v červnu, pokud mě nedoběhnou peníze z jednoho bytu, vypadá to, že ne, historicky vydělá víc peněz než já. Tak už jsem mi řekl, že ji potrestám a koupí nám business letenky na Maledivy, protože máme teďka 4měsíční dítě, tak ho už musíme vytáhnout na podzim na dovču. Takže to jsou sociální sítě, které opravdu vydělávají peníze. No a já jsem si říkal, dobrý, tak já když to rozjedu, musím odkryt soukromí. Já jsem to nikdy neměl rád. Já jsem, co jsem podnikal, odkryl soukromí de facto jenom 2x. Jednou to byl takový nesmyslný článek tady na jednom serveru Reality Morava, kde jsem si dělal srandu z novinářky, ona to špatně pochopila a otiskla to tak, jak jsem to řekl. A po druhý jsem svý soukromí odkryl před 2 lety a to bylo výměnou. Udělal jsem velký rozhovor do jedných novin a bylo to výměnou za velký reklamní content, který jsme dostali. A bylo to o jedné věci. Já jsem se zúčastnil Diamond Race. Asi jste to možná slyšeli, co to bylo. Byl to ten závod ilegálních sportovních aut. Než jsem na to hrdej, to říkám dopředu, nechlubím se tím. Ale účastnil jsem se toho ročníku, kdy nás pochytali v Německu. Startovalo se v Praze, super, vyrazili jsme, tenkrát trošičku pršelo. Já jsem měl tenkrát 3 měsíce starou přítelkyni, nebo ne starou, 3 měsíce jsem byl s přítelkyní, která je v současné době moje manželka. Tak jsme se na to připravili, objelo se několik těch stanovišť a na jednom z těch stanovišť jste dostali cíl. To byly souřadnice hotelu v Německu, kam se musíme dostat, kde je první večírek. My jsme samozřejmě měli v autě laptop, připravili jsme si hnedka cestu, věděli jsme, kde jsou benzínky, to znamená, všichni zastavili na poslední benzíně. Takže budoucí žena spočítala spotřebu auta, vypočítali jsme 3. benzína od hranic, tam zastavíme v klidu, načerpeme, jedeme dál. Vyjeli jsme s číslem 32 a chytli nás 4. v pořadí.
To byl rekord, mohl to být rekord, kdyby jsme samozřejmě dojeli. Ne, říkám, nejsem na to hrdý, ale to bylo jediný, kdy jsem dříve odkryl soukromí. Nás když pochytali v tom Německu, tak jsme byli na parkovišti, pak nás tam odvezli do nějakého vojenského areálu, kde jsme museli nechat auta přes víkend a podobně. No a najednou takhle 7:45 večer, že jo, a telefon volá mě mamka. Tak jsem to zvedl, říkám, co pak asi chce. A než jsem stačil něco říct, Miroslave, kde seš? Říkám, no já jsem teďka tady s kamarádama, všechno vím, všechno jsem viděla. Moje manželka bohužel, no bohužel, velký prsa, blondýna, dlouhonohá, takže samozřejmě trochu fotogenická. A jak proběhla v televizi reportáž, tak my jsme v tom záběru byli několikrát na hlavních obrázcích, jak nastupujeme do auta, jak odjíždíme a podobně. Takže bohužel smutná událost, mamka všechno věděla. Hnedka nadávala, že druhý den nemůže jít do krámu, protože už to ví celý Blato, to je vesnice, kde oni bydlí. Jsem říkal, ne, opravdu v pohodě. No a na to konto jsem si teďka teda řekl, hele, když udělám ten Facebook, tak prostě hold, člověk musí odkryt soukromí. Rozjel jsem si Facebook ze začátku takovým způsobem, že jsem tam samozřejmě dával různý odborné články. Tím pádem si vytvoříte nějaký content lidí, to znamená, to píšu denně, já provozuji server Realitní maturita, kde píšu různé věci o daních, o právu a tak dále. Krátkou vtipnou formou, několik informací, takže vás sleduje 100 lidí, 200, 300 tisíc lidí. A do toho samozřejmě, aby vás ty lidi sledovali. Já to říkám hrozně nerad, ale musíte být pro ty lidi zajímaví. To znamená mít na profilu nějaký sdílený anglický videa, nějaký články, nějaký nesmyslných věcí. To je o ničem, to je nehodnotný profil, nezajímavý profil. Na takový se nikdo nebude koukat. Já jediný, co kdy sdílím, já jsem nikdy nezdílel nic cizího, sdílím pouze věci ze své realitní maturity. Ale co je důležitý, lidi žijou váš život. Takže vy jim musíte ukázat, že mám velký barák, že lítám biznisem na různých dovolených, že lítám do těch krásných rezortů, že máte prostě to a to, že se vám daří. Jakmile tohle lidi sledují, tak sdílej váš život a je hezký pravidlo. Každý chce dělat s těma, co jsou úspěšní. Neberte to, že se tady chlubím, to prostě vůbec za prvé to nemám zapotřebí a za druhý to tak určitě není myšleno. Ale říkám vám jednu věc, já se vám tady snažím říct, jakým způsobem se dostávám k těm obchodům. A já se k tomu dostávám právě proto, že ty lidi chtějí pak na Facebook napsat, já jsem udělal obchod s Jonášem. Jsem v různých těch realitních skupinách, nedávno se tam chlubil makléř, jak jsme spolu udělali skvělý obchod. Ten obchod byl skvělý, že jsme v tom, já jsem v tom měl přes půl roku peníze, nemohli jsme to za boha prodat. A konečně zisk byl 22 tisíc pro každého z nás. Ale on byl prostě rád, že to bylo zprocesovaný a že jsme spolu udělali obchod. Jo, ne každý obchod je takovýto. Většina mých obchodů mým revírem nejsou silnice a dálnice, protože rád jezdím vlakem. Mým revírem jsou exekuce, insolvence a daně. Možná znáte jméno Yuri Orlov, to je ruský obchodník se zbraněmi, byl o něm dokonce natočený film, hrál ho Nicolas Cage, jmenovali ho obchodník se smrtí. Já, protože už 15 let dělám exekuce, výraz hlavně exekuce, tak o mě hodně lidí říká, že jsem obchodník s lidským neštěstím. Víte, když si večer zapnete televizi, tak tam vidíte chytrou učitelku paní Janu, která má dvě malé děti, podle břicha se zjevně nechala zbouchnout už po třetí. Ale strašně nutně si potřebuje počet na karavan, protože logicky to je potřeba. A kdo jí nejlíp proskoruje? Florbalista, hasič. Ty řeknou, to je skvělý, já ji půjčím, to je určitě potřeba, to se vyplatí takový paní půjčit. Na zonky, od lidí. Pak to přepnete na druhý program. Na gauči sedí blbec, který zadlužil celou rodinu, tak to přefinancoval přes polský lichváře, ale cítí hrdost za to, že tu rodinu zadlužil a vyloženě položil. No a bohužel s těma lidma se pracuje. Já neříkám, že všichni za ty exekuce můžou, ale já říkám, že přes 95% lidí se za ty exekuce můžou sami. Jsou to troubové, promiňte mi to slovo, ale protože už nejsem ředitel společnosti, kde musím dbát na to, abych o všech klientech se vyjadřoval hezky, tak já už se o nich můžu konečně vyjadřovat tak, jak si myslím o nich. Jsou to troubové, kteří ještě nesplatili úvěr na dovolenou, ale už si berou úvěr na Vánoce. No a protože se blíží mistrovství světa v hokeji a soused má televizi 120 hlopříčků, tak se samozřejmě v OK koupím 140 hlopříčků, teď budu moct začít splácet až za 3 měsíce, to je pecka, ne? Další skvělá reklama v televizi, půjčte si peníze a budete splácet, až když na to budete mít, no to je taky výborná věc. No a pak takovýhle blbec dědí barák, že jo? A nebo bohužel si ho i koupí. Já se omlouvám, že je tak nazývám. Já jsem si říkal, že jim budu říkat vyšší, nižší, střední třída, to jsou moji klienti. Moje manželka je tvrdá, ona jim prostě říká blbci, ale bohužel ty lidi takový jsou. Já kupuju nemovitosti v dražbách a kupuju to právě od těchto lidí. My jim kolikrát nabízíme, hele, máš 60% respektive, já to vždycky dělám prostřednictvím svých lidí, co mám v terénu, máte 60% zadluženost nemovitosti.
pojďte, my to od vás vykoupíme i třeba za vyšší cenu, než je startovací cena v dražbě, protože ono to v té dražbě pak vždycky vylítne nahoru. Ale vyplatíme dluhy. Takový trouba má 6 exekucí a on vám řekne, já to nepotřebuji, já mám investora, který to za mě vyplatí. Čím větší blbec, tím má většího investora. Kdybych dostal korunu po každý, když tohle slyším, tak mám milion. Nikdy to za ně nikdo nevyplatí, protože málo kdo umí vyřešit exekuční příkaz, pověření k provedení exekuce, zahájení exekuce, exekutorský zástavní právo a podobné věci, které já dělám sice denně, ale tohle v terénu nikdo neumí. A nakonec jim to nikdo nepůjčí a ty lidi o to přijdou v dražbách. Já dražím týdně, se účastním zhruba 15 dražeb, dražím teda už jenom elektronicky. Jenom statistika pro vás, kdo se tomu chcete věnovat. Úspěšnost je tak 1:13 zhruba, pokud chcete kupovat zajímavé věci, ale zajímavé věci koupíte. V České republice ke dnešku, když se kouknete na ty čísla, tak je nařízeno u fyzických osob 4,6 milionů exekucí. Já vám tady nebudu číst, to si můžete přečíst všechno za mnou. Jenom vám řeknu, že 9,3% Čechů má exekuci. Je vás tady 250, takže 24 z vás by se mělo přihlásit. Statistika je neúprostná, tak to prostě je. Těch exekucí v Čechách je hrozně moc, ale s těma nemovitostma se dá obchodovat. Dají se tam hledat zajímavé věci a dá se i s těma lidma domluvit. Já mám za sebou i spokojený klienty dokonce. Lidi, který jsme třeba koupili nemovitost, dostanou od nás ještě 200-300 tisíc navíc, tak aby mohli si zařídit nějaký nájem, nějaký začátek života. Víte, oni si vůbec neuvědomí jednu věc. Oni mají nemovitost, ta se prodá v dražbě za milion. Ale jak se takzvaně porcuje medvěd, my právníci, nebo respektive kolegové právníci, tomu říkají, jak probíhá takzvané rozvrhové jednání podle občanského soudního řádu. To probíhá tak, že v první skupině je vždycky exekutor. Exekutor bere 15% z vymožené částky plus náhradu hotových výdajů nebo náhradu skutečných výdajů plus DPH. Jinými slovy, exekutor je zkastivuje o 21 až 22% z toho milionu. Na druhém místě jsou hypoteční zástavní listy, což je většinou banka. Nikdo neřeší, že banka si do takzvaného rozvrhu přihlásí penále, úroky z prodlení, jakýkoliv další smluvní pokuty. Exekutor to prostě rozvrhne a bance pošle většinu. Kdybych já se s tou bankou sešel před dražbou, tak jsme schopni jenom s tou bankou se dohodnout třeba na odkoupení pohodávky, na snížení úroků a podobně, tak by do toho klienta stálo o 20% míň, ale ty lidi to prostě neřešejí. Oni to umějí vyřešit jedinou věcí a to je insolvence. Já osobně kupuju samozřejmě i nemovitosti v insolvenci. Těch nemovitostí není ještě tolik. Insolvence je hudba budoucnosti. Jak to říkal hezky pan profesor, hospodářská krize, něco se blíží. Já už se na to osobně těším. Já třeba v současné době musím říct, že už skoro nekupuju byty. Když už kupuju byty, tak za turbo peníze, opravdu za skvělé ceny, protože nečekám, že už to poroste víc. Kupuju domečky na vesnicích, protože tam není cenová mapa, a kupuju ornou půdu, ke který vám za chvilku jenom pár poznámek řeknu. Ale samozřejmě kupuju nemovitosti i v insolvenci. A ta insolvence se samozřejmě rozjede. Bude to růst, bude těch insolvencí čím dál víc. Teďka 1. července letošního roku je nová novela insolvenčního zákona, která bohužel všechno stíží, protože mimo jiný říká, že návrh na insolvenci už na sebe nemůže podat dlužník, pouze teda pokud by měl právnické nebo ekonomické vzdělání vysokoškolského směru, což většinou oni nemají. Takže to na něj může podat pouze advokát, notář, exekutor, insolvenční správce anebo takzvaná akreditovaná osoba, což bude osoba, která má akreditaci od Ministerstva spravedlnosti. Bohužel je stanovená i cena za ten návrh, a to je 4 000 bez daně, 6 000 u společního návrhu manželů. Za ty peníze to nikdo z těch právníků dělat nebude. Takže notář to neudělá taky. Takže samozřejmě už je způsob, jak to obejít, protože já mám ještě takovou jednu malou firmu, kde se těma insolvencema zabýváme. Jsou samozřejmě způsoby, jak to obejdete, ale už to je prostě, už je to za hranou, už to není dobrý. Stát tomu nepomáhá. Tohle by mělo fungovat tak, že do ty insolvence by mělo ročně spadnout nějakých, podle mého odhadu, 80 až 100 tisíc lidí, kteří to opravdu potřebují. To jsou ty lidi, kteří nemají na elektriku, na plyn, prostě na nic. A ty lidi se potřebují odlužit, jenomže oni bohužel nemají ani 4 tisíce na to, aby si to odlužení zaplatili. Takže ty lidi prostě nějakým způsobem čekají a říkají, jestli mu to nějak dopadne. Že? Ono to většinou nedopadne vůbec dobře. Oni, pokud náhodou nějaký majetek mají, tak oni samozřejmě přijdou. A pokud oni přijdou v exekuci, tak dluhy, které se neuhradí, tak s nimi jdou dál do života. Takže ty lidi recyklují vlastně ty dluhy, vytvářejí nový a nový dluhy. Na exekutorské komoře se teďka říká, že je nový trend, říká se tomu dluží celá rodina.
To znamená, dluží máma, dluží táta, dluží syn i dcera. Protože děti žijou samozřejmě s rodiči, mají nějaký model, vidí, že to funguje, tak proč by si nepůjčovali. Tak si bohužel půjčují taky. A takhle to v současné době funguje. No, ale má to i své světlé stránky. Koukněte se někdy na server portál dražeb.cz, to je stránky exekutorské komory. Jakákoliv zadlužená nemovitost v rámci exekucí, která se prodává, se dostane na tyhle stránky. Já si tam hledám ten svůj třetí zdroj dost často, a to je orná půda. Dneska už tady o tom kolega mluvil. Já osobně kupuju ornou půdu a hraju si s tím. Já kupuju od 0,5 hektaru do 10 hektarů, menší celky. Je to likvidní, když to chci prodat, tak se toho obratem zbavím. Dá se s ním hrát, dá se s tím něco vymyslet. A já, když si najdu na LVčku ornou půdu, tak se koukám na dvě věci. První je takzvaný BPEčko. To je hodnota, to je úředně bonitovaně půdně ekologická jednotka, hodnota, která vám řekne úřední hodnotu ty půdy. Ta není tak důležitá, ale tam si přečtete, jestli tam je nějaká velká sklonitost, malá sklonitost ty půdy. Já jsem třeba před lety takhle na Svitavsku koupil za 2 miliony krásný pole, několik hektarů, měl jsem z toho strašnou radost. Po roce a půl jsem to prodal s 300 tisícovou ztrátou, protože tehda jsem ještě nevěřil na BPEčko, říkal jsem si, já to přece nebudu číst. No a kdybych se to přečet, tak bych zjistil, že jsem tam koupil skoro 1 hektar orní půdy s tak obrovským sklonem, že se na tom neudržel traktor. Takže když jsem pak potřeboval peníze na jiný obchod, tak jsem to prodal za 2 koruny za metr, abych se toho prostě zbavil. Jo, je potřeba opravdu tyhle ty věci znát. A druhá věc, co mě zajímá, že se koukám do takzvaného LPISu. To je systém toho, jestli ta půda je pronajatá. A mě zajímá, aby ta půda byla pronajatá, protože vím, že to je kvalitní půda, na který se hospodaří a kterou, když bude nejhůř, prodám i tomu zemědělci. Já si třeba o víkendu dělám takovou radost, vemu si v neděli doma třeba do zimní zahrady, vemu si vodní dýmku, to mám moc rád, vemu si flašku vína, najedu si monitoring dražeb a hledám si dražby orní půdy na nejbližší 14 dnů. Vždycky si musím najít 15 dražeb na nejbližší 14 dnů, s tím, že se na všechny přihlásím. Já samozřejmě, mně to trvá hledání těch dražeb zhruba hodinku a půl, což znamená 2 flašky vína. Takže já ten den to začnu hledat, druhý den s čistou hlavou se na to podívám, co jsem našel, vyloučím nesmysly, to jsou ty ke konci většinou, a jdu tu nemovitost koupit. A můj biznis třeba, i když se to nezdá, ale já nedělám velké věci. Za mnou, když přijdete, že máte pole, který koupíme za 30 milionů, rozdělíme na stavební parcely, tak já vám řeknu, skvělá myšlenka, ale já dám přednost konkurenci. Když za mnou přijdete s činžákem, kde je 15 bytů, který opravíme, rozdělíme to na bytové jednotky prohlášením vlastníka, řeknu, výborná věc, nebídněte to konkurenci. Já jsem si od jakživa hrál s malýma věcma velkým množství, protože mě to baví. Takže já si třeba pohraju s tím, že koupím 0,5 hektaru orní půdy v dražbě za 60 tisíc. A pak ji prodám klidně za 95 tisíc, vydělám na tom 35 tisíc. Ale mě hlavně zajímá volný čas a výdělek. A moje normohodina je maximálně 2 hodiny práce s tímhle s tím. Jo, takže někdo si, tady bylo řečeno, začněte investovat od 100 tisíc měsíčně, od takových podobných peněz. Ale já jsem první historický výkup udělal byt v Ostravě za tenkrát za 45 tisíc. A i dneska se dá koupit byty, dneska koupím v Mostě byt za 80. A já nejsem línej se ohnout. Já když koupím za 80 byt, jak se říká, ohnu se pro něj, tak ho prodám za 120. Zaplatím daň a mám na tom 32 tisíc plus minus. 32 tisíc, to, když řeknu auto s větší spotřebou, to můžu jet Česká do Olmouce a zpátky jako dneska. Takže to je nádherná věc. Ale právě po takhle malých věcech, po takhle malých penězích vy můžete sbírat. Jo, tady kolegové říkali super věci. Já třeba osobně kupuju zlato i stříbro taky, nebo kupoval jsem. Je zajímavý, že když vemu tohle 100, tak tohle by bylo několik kilo stříbra, protože to má samozřejmě jinou hustotu, to asi jste možná viděli. Já jsem začal zlatýma mincema s Obamou, byl tenkrát, já jsem říkal teďka kolegovi, americký prezident, vydali se velký jednouncový zlatý mince při příležitosti, že sem přiletí. Tak tenkrát jsem říkal, tak to je super, první černý prezident, já to koupím a budu spekulovat na to, že ho do půl roku zastřelej, protože to vylítne nahoru. No, nestalo se. Každopádně dneska už ty mince jsou samozřejmě taky na dvojnásobku. Stříbro kupoval jsem, jak dneska řekl pan profesor, asi trochu špatně, kilový cihly, takže je to trošičku větší množství, ale je to taky dobrá investice. Zlato, jednouncovky, ano, taky super, ale v těchto těch věcech se dá pohybovat. Jo, já vám tady nebudu prostě tvrdit ze své branže, vy dáte 4 miliony, koupíte nemovitost, prodáte za 5, to je prostě blbost. Dá se obchodovat úplně s čímkoliv a vy prostě můžete začít s 50, 60 tisíci.
třeba s tou ornou půdou. To zhodnocení tam je opravdu zajímavý. Samozřejmě nemůžete koupit, jak říkal dneska kolega, tržní cena se pohybuje kolem 20 korun za metr čtvereční. Já mám historicky nákup průměrný za poslední dva roky 17 korun 32. Není to už žádná hitparáda, byly léta, kdy se kupovalo za 12. Ale pořád vím, že lokality, kde kupuju, když se mi to podaří koupit po 20 korun, tak za 24 to prodám vždycky, když budu chtít. A 4 koruny na metru není špatný, hektar má 10 000 metrů, že jo? 4x 10 000, jako na ulici nenajdete. Jsou lidi, kteří za to chodí 3 měsíce do práce. Já nevím, jak jsme na tom časově. Ještě mluvte, no. Je to velký příběh. Víte, co se týká jakéhokoliv biznesu, co jsem vždycky historicky dělal, tak už jsem zdůraznil, malé věci, ale ve velkém opakování vám prostě přinesou peníze. A samozřejmě chce to pravidelnost. Já jsem se pohyboval i na burze, tenkrát, pan Gladiš bude vědět, byl to systém SPAD, dřív tady byl Kobos a SPAD, ve SPADu se kupovaly balíky akcí, ČES to bylo 5000 kousků, takže klasika, přicházely výsledky. Koupil jsem dva balíky na páku, spekuloval jsem čtvrtletní výsledky, že budou horší takzvaně, takže buď jsem koupil, nebo jsem, když jsem spekuloval, že budou horší, tak jsem prodal na short. Výsledky byly podle očekávání trhu a šlo to nahoru. Že? Člověk si říkal, tak koruna mě nezabije, dvě koruny mě nezabijou, pak mě to prodalo a byl jsem 500 000 v minusu. Protože samozřejmě ta páka to byla zrádná. Já jsem první milion vydělal, když mě bylo 22. A o první milion jsem přišel zhruba měsíc potom. To bylo v biznisu s mobilníma telefonama, nebudu se o tom ani bavit. Mě vždycky kolegové, co nás znají s bývalým společníkem Milanem Zavadilem, říkají, hele, napište nějakou knihu těch vašich historiek, co jste všechno dělali. Já ji určitě jednou napíšu, ale bohužel pár věcí ještě není promlčených a bez těch věcí by to nebylo úplně ono. Takže si musím ještě počkat, až to bude publikovatelný. A samozřejmě s těma věcma se dá dalo se vždycky hrát, ale. Když vemu svoji podnikatelskou kariéru, kdy jsem dělal mobily, půjčky, telefony, horší věci, nemovitosti, musím říct asi nejlepší, co je orná půda. Orná půda opravdu funguje, na tom až na jeden obchod jsem nikdy neprodělal. A pak samozřejmě mě osobně funguje to, že když se s někým domluvím, jako třeba jak jsem ukazoval ten příklad, jak ten biznis uděláme, tak to splnit. Protože tím, že to splníte, on vás doporučí dál. Mě třeba od tohohle makléře, jak jsme teďka tenhle obchod řešili, tak už mě volal jeho kolega, že má podobný případ, jestli bych to s ním udělal. Já jsem, když to řeknu, původem z MM Realit a pro mě největší nepřítel vždycky byl Remax. To byla ta americká franchíza. Tenhle obchod dělám s klukama z Remaxu. Mně je to osobně úplně jedno. Dělám s MKama, dělám prostě s kýmkoliv. Je tady dokonce kolega z nejmenovaný mnou, jedny z nejuznávanějších českých realitních kanceláří a dokonce i s jeho lidmi dělám obchod, ale ne výkupy teda, aby mě nepomluvil. Co se týká vůbec biznesu s exekucemi, insolvencemi, může dělat každý z vás. Samozřejmě dřív to bylo snadnější před novelou zákona o spotřebitelských úvěrech, která byla k 1.12. loňského roku, se dalo klientům půjčovat. V tuhle chvíli už vám tady musím na pódiu říct, že bohužel už půjčovat nemůžete, pokud nemáte složených 20 milionů u ČNB a požádano o licenci. Kdybych nebyl na pódiu, tak bych vám řekl, že jsou samozřejmě způsoby, jak půjčujeme dál, ale to si nesmím dovolit říct na takovémto summitu. Takže samozřejmě i tento biznis funguje a do budoucna zkuste se opravdu zamyslet i na to, nebo zaměřit na to, do čeho dá ty peníze. Já souhlasím s panem profesorem, zlato, stříbro určitě a nad to za mě nemovitosti. Ne teda byty, v tuhle tu chvíli na rovinu je to přepálený, je to extrémně přepálený. Já vím, že říká se poptávka v Praze, že je veliká. Ona poptávka v Praze trošičku je nadnesená tím, že do 5 let se má přistěhovat 130 tisíc nových lidí z okolí nás, vesničanů, který na Pražáky budeme dřít. Takže samozřejmě musí se někde ubytovat. Ale ta cena v tuto chvíli už je samozřejmě zvrácená. Jo, pokud si to přepočítáte na průměrnou mzdu, tak samozřejmě za kolik se prodává metr čtvereční, 75 tisíc cena za metr čtvereční, standardní cena pro Pražáka. To už je prostě nesmysl, jo. Takhle se rozhodně fungovat nedá, takže spekulativně kupovat nemovitosti v tuhle chvíli, půdu ano, domy na vesnicích, starší domy na vesnicích, není tam cenová mapa, super. Dneska koupit spekulativně drahý byt, myslím si, že to není úplně dobrý, protože sice budete vydělávat na pronájmu, to je pozitivní, ale bude vám klesat hodnota ty nemovitosti. A ta bublina tady prostě je,
My jsme v tuhle chvíli jsme nastřeleni hodně vysoko, takže samozřejmě musíme čekat s tím, že ty ceny nemovitostí by reálně měly o minimálně 25% klesnout. Říká Miroslav Jonáš, jeho velký příběh a také tipy, co koupit. Díky. A my možná ještě, pojďme ještě zůstat, tady. Jsem inženýr, dodělal jsem to v řádném termínu a moje zkouška probíhala tak, že tam seděli tři lidi. První byl právník, kterého jsem si v tu dobu už 2 roky platil a dělal jsem u něj diplomku. Ten byl pro ať projdu. A druhá v komisi byla moje teta, která učila IT. Ta tam seděla, nevím proč, ale byla taky pro ať projdu. A třetí to byl pan docent Buchta, to byl makro nebo mikro nějaký takovýhle ekonomický nesmysl, co učil. Ten mě chtěl jediný vyhodit, protože jsem dostal otázku o nějakém grafu a já jsem školu prošel díky fotografické paměti. Tak jsem mu krásně vysvětlil ten graf, když se to pohne nahoru, dolů, co to udělá, jak to bude, všechno jsem věděl. A pak se mě ten trouba zeptal, co je na těch osách. A to jediný jsem si nepamatoval, takže poznal, že tomu vůbec nerozumím. No. Ale přehlasovali ho. Já, když jste mluvil o té vizice, tak jsem si vzpomněl ten film s DiCapriem. Chyť mě, jestli to dokážeš, jako, tak tam to bylo hodně podobné. Ale možná platí jedno také poučení v biznisu, já se ho také držím, nebo když jsem začínal, a to je fake it till you make it, že vlastně ten váš příběh musíte trošku nafouknout. Ne, že by to bylo úplně postavené na bodě a že byste tomu potom nevěřili a pak samozřejmě byste ztratili i svoje jméno, ale udělat tomu ten PR, udělat tomu, že tomu věříte, protože vy děláte ten PR, ne nějaká agentura. Vy chodíte za těma klientema, vy jim ukazujete, že umíte třeba natočit video nebo ukážete jim, jak dobře nakoupit nebo prodat dům. Takže je to součást podnikatelského úspěchu fakticky některé věci malinko nafouknout, aby vám ty lidi věřili a možná vás podpořili, i když některé věci třeba na začátku vypadají, že se nepovedou, anebo že to je nereálný, anebo že prostě dělej normální práci a nebuď makléřem, ať realitním nebo akciovým, to jsme oba dva byli v minulosti. Díky. Možná ještě jedna otázka z publika, jestli ještě mi neutečete. Že tam jsme odpověděli, tam byla jenom jedna. Jo. Počkejte na mikrofon, protože jinak se vás... Zdravím vás. Vy jste rozprávali o tom, že nakupujete byty teda v exekucii, po prípade aj v insolvencii. Já jsem se s jedným bytom stretol a tiež som mal možnosť takýto byt kúpiť a bol veľmi zaujímavý, avšak potom to nedopadlo, pretože nebol stanovený ešte insolvenčný správca a takéto veci. Čiže nejaké konkrétne typy, ako nakúpiť ten byt, s akými problémami sa človek môže stretnúť, ako ich riešiť a tak ďalej. Či už to je exekúcia alebo až insolvencia. Tak na tohle mám zhruba 7-hodinový školení exekucí, kde říkám ty typy, ale úplně jednoduše. Když mám na LVčku cokoliv, kromě exekučního příkazu k prodeji, dražební vyhlášky a předběžného opatření a poznámky spornosti, těhle 4 věci, tak já tu nemovitost můžu koupit. To znamená, je-li tam napsané zástavní právo, zahájení exekuce, pověření k provedení exekuce, já takovou nemovitost můžu koupit i z dluhy a ty dluhy následně vyplácím. A já vám dám na tenhle biznis jednu dobrou radu. Já když řeším něco v exekuci, tak je potřeba si prolustrovat toho klienta. Dělám lustraci na okresním soudu, kdy toho člověka dostane hodně plnou moc a proklepnem si všechny jeho dluhy, které na okresním soudu má, protože z těch dluhů jasně poznám, co tam může přistát. Na listu vlastnictví nemovitosti vy uvidíte třeba 1 nebo 2 dluhy, ale ten člověk jich má 5 nebo 6. Protože každý exekutor má takzvaný hlídač. Hlídač funguje na principu CUZK, to je stránky katastrálního úřadu, a pod jeho rodným číslem se katastr hlídá. A v okamžiku, kdy se u daného člověka udělá jakýkoliv pohyb, tak exekutor, který má na ní další exekuci, o tom ví. Takže pro mě alfa omega, prolustrovat si dluhy. Já teda řeším 5 institucí, okresní soud, krajský soud, finančák, sociálka a zdravotní pojišťovna. Takhle si toho člověka proklepnu a vím, že ten člověk nemá žádný dluhy. A pokud chcete perličku z exekučního zákona teda, tak statistika v České republice manželství. 47% manželství se rozvede, to asi všichni víme, to je smutný. Na druhou stranu 53% manželství končí smrtí jednoho z účastníků, což je možná ještě horší. A 1. července 2015 vzlítla do exekučního zákona novela, která říká,
že vy dlužíte za dluhy manžela, který si způsobil předstupem do manželství, a to do 50% výše jeho dluhu a 50% vašeho zůstatku na běžném účtu. Řekl vám jednoduchý příklad z praxe. Dneska tady chlapec si najde dívku, bude se jí líbit, zamilujete se do sebe, večer to stvrdíte na baru, v úterý se pojedete představit k jeho rodičům, ve středu k jejím rodičům, v pátek se vezmete. A protože prohlásíte před matrikářkou, že znáte dobře svůj zdravotní stav, finanční poměry a ona umí vařit, tak jste splnili to, co vyžaduje český zákon a vezmete se. Rodiče vám ještě před svatbou, protože je to narychlo, dají na účet 3 miliony, abyste si po svatbě koupili dům a dají vám to před svatbou, abyste ho koupili jenom pro sebe. Vy po svatbě příští týden budete mít, tak se domluvíte, vyrazíte na 14 dnů na Macháč, na svatební cestu a až se vrátíte, tak si půjdete něco koupit, nějaký baráček. Vy se vrátíte, jdete si, řeknete si, tak si jdem koupit barák za 3 miliony, kouknete se na účet a na účtu je jenom milion. Řeknete si, co se děje. Tak se kouknete a bude tam exekuční příkaz od exekutora, který si 2 miliony stáhnul. A stáhnul je na dluhy a teď tam vidíte nějaký jméno, nějaká cizí ženská, příjmení, řeknete si, jo, počkejte, to je vlastně bývalý jméno mý manželky, za svobodná, hele, co se stalo? A ona řekne, co jsem ti to zapomněla říct? Jo, já jsem ti neřekla, že dlužím 4 miliony, já jsem dřív byla gamblerka. No, jenomže ona dluží 4 miliony, vy jste si ji s tím vzali a nový exekuční řád předpokládá od 1.7.2015, že pokud vy jste si ji vzali s nějakými svými penězi, tak v rámci SJM ona s vašimi penězi může disponovat. Ale protože jste ty peníze tam měli už před svatbou, tak vám exekuční řád benevolentně říká, že vám může exekutor vzít jenom 50% peněz, co máte na účtu. Má se skončit optimisticky, ne něčím, takže hezký večer vám přeju dneska. Ještě jednou děkujeme, Miroslav Jonáš. Díky.